No, já myslím, že ten, no, nemyslím, vím to určitě, že film Slepice a kostelník byl první film Vlasty Buriana po tom, co byl osvobozen z toho strašného narčení, že kolaboroval s fašisty. Byl trošku, ten Vlasta Burian byl trošku takový smutný, otřesený, což není divu, že jo. Ale přesto myslím, že díky tomu Vlastovi Burianovi se dalo na ten film koukat, i když to byla jaksi problematika tenkrát strašná, strašná komunistická, nepřirozená taková, nelidská úplně. Já jsem tam hrál roli Charles se jmenoval, a to byl takový jihomoravský frajírek venkovský, tam jsme chodili v těch venkovských krojích taky, tady ty péra za kluboukem. A pamatuju se na jednu scénku, kterou jsem už potom nikdy nezažil, že jsem měl dostávat facku od kamaráda Bohumila Švarce, taky herce. No a na neštěstí se to jelo čtyřikrát a já jsem tenkrát měl celou opuchlou levou stranu tady, takže to museli nechat, ale myslím, že nakonec to nechali tam a že to bylo docela dobrý, až na tu mou ofackovanou tvář. No jinak tomu filmu těžko můžu už něco říct. Režíroval to Jan Strejček, divadelní režisér, společně s mým bráchou Oldřichem Lipským, a to byla taková jejich první a taky poslední spolupráce. Už se prostě nedostali nějak dohromady, to už potom šel Jan Strejček dělat divadelního režiséra a bratr potom začal točit samostatné filmy. No, Vlasta Burian se choval vždycky jako velice jako uctivě, ne uctivě, ale tak jak se sluší a patří, že nebyl nějaký, já jsem si natočil celkem, myslím, 3 filmy a on byl ve všech filmech, on byl velice seriózní, ale jako taková velká legrace s ním nebyla. Už byl, většinou ho hlídala manželka a ta ho korigovala a tak si trošku ho tak usměrňovala. No.